Vítejte ve světě HP ePrint, ve kterém můžete tisknout kdekoliv, kdykoliv a z jakéhokoliv přístroje. Funguje to takhle. Stačí napsat e-mail, připojit k němu dokument nebo fotografii, přidat e-mailovou adresu vašeho multifunkčního zařízení HP PhotoSmart e-all-in-one a poslat. A fotografie jsou automaticky vytištěny. Snaží to už snad ani být nemůže. Pokud chcete začít, stačí akceptovat webovou službu a na předním panelu zapnout funkci ePrint. E-mailová adresa vaší tiskárny se objeví na vytištěné informační stránce nebo na monitoru. Na webové stránce HP ePrint Center se můžete registrovat pro používání dalších funkcí, včetně bezpečnostního nastavení, které vám umožňuje naprostou kontrolu nad tím, komu poskytnete k funkci ePrint na vašem přístroji přístup. Zastaví se u vás kamarád a chce si vytisknout dokument. Nebude muset projít martýriem instalace driveru pro vaši tiskárnu. Jednoduše přiloží dokument k e-mailu a pošle ho na vaši tiskárnu. A tisknout můžete z jakéhokoliv přístroje, bez ohledu na to, kde jste. Stačí, máte-li přístup k e-mailu. Přinejmenším, ePrint je pohodlný a šetří váš čas. A nezapomeňte, HP ePrint je součástí nových zařízení HP PhotoSmart e-all-in-one připojených k internetu.